Mateřské mléko se jeví jako docela dobrý kšeft. Na praxi ho omylem naočkovali místo kuřete a dál je to moc nezajímalo. Vítám vás, je tady opět neděle a s ní i pořad, který vás v tom nenechá a tím je pochopitelně občanské judo. Před 2 týdny jsme odvysílali reportáž o realitní kanceláři, která si sice vzala rezervační poplatek, ale s prací kolem prodeje bytu si už nedělala velkou hlavu. Teď tady máme jiný, také zajímavý realitní případ. Zdá se, že mnozí z nás si vůbec neuvědomují, že v realitách dnes může podnikat spousta lidí. Velká spousta. No prosím, i náš Celestín to ví. Teď jde ovšem o to, jestli ta spousta bere své podnikání také vážně a nechápe vaše peníze jen jako odměnu za své nicnedělání. Nemůžu se s tím srovnat, protože takových let a furt se nikam to nevede. Nic, jako furt je to na mrtvém bodě. Pan Vavřich si koupil v roce 2003 přes realitní kancelář paní Chlupáčkové z České Lípy byt. Řádně zaplatil 360 000. Na katastrálním úřadě ho zapsali jako jediného oprávněného vlastníka. Ale světe div se, ve svém bytě stále nebydlí. Dřívější majitelka paní Vrabcová ho nechce vyklidit. Důvod je prostý, nedostala své peníze od realitní kanceláře. Paní Chlupáčková na mě působila absolutně suverénně, a myslím si, že ta realitní kancelář prosperovala, že jo. Já jsem neměl vůbec důvod nějakým způsobem mi nevěřit. Jelikož se stal pan Vavřich nespochybnitelným vlastníkem, nežaloval realitní kancelář, ale bývalou majitelku paní Vrabcovou na vyklizení tohoto bytu. A tak začal pro něj nekonečný kolotoč soudních stání a bydlení po podnájmech nebo maringotkách. Soudy jak prvního stupně, tak odvolací soud rozhodli, že pan Vavřicha je vlastníkem toho bytu a má právo v něm bydlet a že tedy ta paní, která v něm dnes zůstává, má ten byt vyklidit. Nejvyšší soud ta rozhodnutí zrušil s tím, že soudy mají zkoumat, jaká je sociální situace obou těch aktérů. S ohledem na zvláštní okolnosti tohohle případu a s ohledem na to, že nejvyšší soud měl za to, že ta paní, která byt prodala, je ve velmi tíživé sociální situaci, řekl, že soudy mají zkoumat, jestli není v rozporu s dobrými mravy, že se pan domáhá toho, aby ten byt vyklidila. No, tak tady na těch fotkách můžete vidět, kde jsem jako bydlel doslova a do písmene. Bydlel jsem vlastně v takové buňce, kde byly podmínky hrozný, že jo, ale děkuju za to, že jsem aspoň někde prostě měl kde hlavu složit. Rozhodně jeho jednání není v rozporu s dobrými mravy, pokud se domáhá toho, aby mohl bydlet ve vlastním bytě, pokud vím, sám bydlí někde v podnájmech. A stejně tak ta paní, která mu byt prodala, nemůže předpokládat, že bude v tom bytě bydlet do nekonečna a zadarmo. Paní Vrabcová nám svůj názor neřekla, neotevřela dveře a tak jsme začali hledat toho, kdo to všechno způsobil. Majitelku realitní kanceláře, tu, která nepředala peníze pana Vavřicha za byt paní Vrabcové. Celkem jsme navštívili několik adres, až nakonec večer jsme ji objevili v jednom neosvětleném domě nedaleko České Lípy. Jak vyřešit problém pana Vavřicha? Paní Vrabcová mi napsala velice hezký dopis, kdy teda žádala o to, abych jí pomohla, protože samozřejmě nedostala vyplaceny peníze od nás. Nebyla jsem schopná jí na ten dopis odpovědět, protože jsem nevěděla, co bych jí napsala. Ale když myslíte, tak já jí pošlu aspoň čumkartu, ať má radost. Peníze dostali prostě na konto. Já jsem vlastně na všechno jsem měl teda doklad, že jsem to teda zaplatil. A já už dneska teda mám takový pocit, že to bylo asi, že vlastně oni vždycky potřebovali získat nějakého klienta a zas tomu předešlýmu prostě jeho nějak tak zaplatili, ale pak už na ty další a další nebylo, že jo. Pakliže přišla platba, tak my jsme ji museli samozřejmě použít na to, co bylo už dřív, kde lidi potřebovali už bydlet. Takže tu jsme použili a požádali jsme tím pádem ostatní, jestli by nám byli ochotni posečkat s další akcí. To znamená, že jste jakoby vytloukala klínem? No, doslova. Těch klínů, co já jsem vždy měla v evidenci, a samozřejmě, že jsem si to vedla v evidenci, tak bylo ze začátku 15-20. Pak jsem přestala věnovat se této záležitosti, bohužel, a bylo jich 75 k konci. Paní Chlupáčková byla odsouzená za zpronevěru ve 4. odstavci. To znamená, že zpronevěřila cizí peníze jí svěřené. Bylo to z toho důvodu, že měla realitní kancelář a vybírala peníze od klientů na výměny bytů, na pořízení bytů, na prodeje nemovitostí, prodeje bytů, prostě
tyhle ty přesuny. Ačkoliv paní Chlupáčková byla odsouzena soudem již před rokem, zatím rozsudek nenabyl právní moci, protože podané odvolání a také ještě z dost kuriózních důvodů. U nás to vázne na tom, že jsme nedokázali doteď doručit ještě 2 poškozeným, kteří uplatnili škodu, kterým byla přiznána, ale rozsudek prostě nepřevzali a my bohužel vůbec nevíme, kde jsou. Takže je po nich pátráno. A ta celková škoda, která teda je vám dána, ještě ne teda pravomocně k náhradě? Tuším, že bude kolem těch 20 milionů, ale byla určená na 13 milionů. Kromě trestu, který byl uložen, to je 5,5 roku odnětí svobody, tak jí byla uložena povinnost nahradit škodu jednotlivým poškozeným. Jste připravená jít do vězení? Ano. Já jsem se jednu dobu i těšila, teď mám trošku strach. No já myslím, že to tam nebude úplně špatný. Je tam klid. V tomto případě musí být jasné i tomu nejzarytějšímu optimistovi, že prostě své peníze už nikdy neuvidí. Můj názor je asi takový, že ta realitní kancelář by měla být nějakým způsobem pojištěná, aby teda zaprvé byla krytá ta realitka, za druhé by byly krytý ty lidi, kteří si tam teda přes ně ten byt kupují. Vzhledem k tomu, že neexistují žádná pravidla pro přidělení této živnosti, je to absolutně volná živnost, tak to láká i lidi, kteří mnohdy jdou tedy do podnikání s tím podvodným úmyslem a někteří, kteří mohou udělat celou řadu chyb i z toho titulu, že v podstatě si neuvědomují, jaká rizika jim hrozí. Ale případ České Lípy není jediný. I manželé Moulisovi z Prahy mají svou Chlupáčkovou. Ta se zase pro změnu jmenuje Palfiová. Paní Palfiová se zavázala, že prostě nám to sežene ten byt. Po určitý době se ozvala, že prostě už má první byt, ať se na něj jdem podívat, tak jsme zašli. Byt se nám líbil a paní Palfiová řekla, že se ozve, kdy složíme zálohu. Ozvala jsem tuším hned druhý den a že by potřeba do dalšího dne tu zálohu zaplatit. Takže manželka vybrala peníze ze spořitelny, peníze jí předala, sepsali smlouvu, záloha byla 150 000, cena bytu byla 1 570 000. Na to jsme všechno přistoupili, manželka to podepsala a čekali jsme. Nedělo se absolutně nic. A tak začali bezvýsledně paní Palfiovou hledat v jejím trvalém bydlišti. Tady Moulisová, já mám prosbičku, tady by měla u vás v baráku bydle paní Palfiová. Ježíš, to vůbec nevím. Nevíte? Nevím, opravdu nevím. Paní Palfiová po měsíci napsala, že by ráda se vyrovnala s náma, protože jsem jí pohrozil soudem. Tak dala částku asi 186 000, z těch asi 36 000 bylo mimo soudní vyrovnání. Na to jsme teda přistoupili, bylo tam datum, který samozřejmě zase paní Palfiová nesplnila. Pak už jsem to psychicky nevydržel a předali jsme to přes právního zástupce soudu. Byl vydaný platební příkaz a ani ten paní Palfiová nedodržela. Takže jsme to dali potom přes právního zástupce k exekutorovi. Exekutor neudělal de facto nic a tím to skončilo. Ačkoliv Moulisovi udělali úplně všechno, co náš právní systém poskytuje věřitelům, včetně exekuce, do dneška nemají ani byt, ani peníze. A tak jim zbývají jen neustále sliby paní Palfiové, že dlužnou částku nakonec uhradí. Já si myslím, že celý zásadní problém toho obchodu je v tom, že prostě tak jako spousta jiných lidí složili peníze, které měly představovat kupní cenu, do úschovy realitní kanceláře. A vůbec si neuvědomili, že prostě složit peníze do realitní kanceláře je jako kdybyste je dal komukoliv v podstatě na ulici. Tam nemáte naprosto žádné zajištění. Proto je potřeba při uzavírání takových smluv a při ukládání takových obnosů do úschovy vždy ty peníze skládat do banky, k notáři nebo k advokátovi. To jsou instituce, které jsou ze zákona pojištěny. Předmět podnikání, realitní činnost, má u nás v České republice zaregistrováno 40 až 60 000 subjektů a kvalifikační předpoklad mnohdy stačí umět jen trochu číst a psát. Já si myslím, že tady existuje u řady jiných profesí analogie a je to takové zpřísnění, nebo ono to zní příliš příkře, ale možná zajištění nějakých kvalifikačních předpokladů pro výkon té funkce, ať už v podobě třeba koncesované nebo vázané živnosti. Dá se takhle do nekonečna bydlet po těch pronájmech v nějakých areálech? No, tak to si nedokážu vůbec
jako představit. Jako ne, nechtěl bych to ani. A to byla vlastně taková moje východisko z nouze, ale opravdu chci bydlet ve svým vlastním bytě, že jo. Pan Šimlík nám poslal moc hezkou informační brožuru pro maturanty. U vysvětlení magisterského studijního programu se například dozvíte, že absolventi veterinárního lékařství získávají titul zubní lékař. Ve zkratce označeno jako MVDR. Takže, když má váš pejsek potíže, vlastně s ním jdete k zubaři. A možná jste to doteď ani netušili. Přiznám se, že já taky ne. Do Veselí nad Moravou každopádně posíláme 1000 korun a tričko občanského juda. Blahopřejeme. Odjakživa se tvrdí, že mateřské mléko je to nejlepší, co může matka dítěti dát. Nejsem odborník, ale osobně si myslím, že například silná kuřačka nebo žena, která je zvyklá polikat léky jako lentilky, by to možná s kojením neměla přehánět. Tohle ale v naší reportáži řešit nebudeme. Mateřské mléko totiž nemusí být přínos jenom pro miminka, ale jak zjišťovala naše reportérka Kateřina Causidisová, také pro některé nemocnice. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, 2 kilo cukru, 1 rohlík, 1 deka, všechno máme, co to chcete, obchod chcete, jen si načte říct. 4 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, klaňme se, to by bylo, prosím, pěkně, mohu nechat o 11 deka víc. Mateřské mléko jako běžná součást zboží v obchodech. Zdá se vám to přehnané nebo nadsazené? Na první pohled možná trochu ano. Ve skutečnosti ale nemocnice s mateřským mlékem obchodují. Mi to přijde spíš jako vůči těm dětem strašně sprostý, než vůči těm maminkám, že jo? Protože maminky penízky někde vemou, ale kde mají vzít ty miminka? A slyšíte všude, že kojení je strašně důležitý a kojit, co nejdýl to jde. Kojit, ale když pak člověk by potřeboval pomoc teda, tak si to musí zaplatit. Když jsem porodila, zjistila jsem, že nemůžu kojit syna, takže jsem zjišťovala alternativy, co s tím. Buď náhražka sušený mlíko, anebo si v porodnici v České Lípě koupit mlíko mateřský, kde ho prodávají. No, takže jsem si tam kupovala mateřský mlíko, stálo 300 korun litr a takhle to bylo vlastně asi půl roku. Co to znamená pro váš rozpočet maminky na mateřské dovolené 300 korun obden a později každý den? No, znamená to, že kdybych například žila sama, tak jsem každý měsíc určitě v mínusu x tisíc korun. Některé maminky prostě příroda neobdaří a z nejrůznějších důvodů kojit nemůžou. Pak tu zachraňují ty druhé, které mají mléka přebytek. Byla jsem se zeptat v nemocnici, jestli teda se dá darovat mléko mateřské. Tam mi řekli, že určitě, ale že ho vykupují za 75 korun litr, což samozřejmě na mateřský dovolený každá koruna dobrá, že jo? I když člověk by to rád dal zadarmo, když to pomůže maminkám, takže ho dáváme do porodnice. Víte co, já si třeba myslím, že oni mají to mlíko, když tam prostě nějaká maminka donese, má hodně mlíka, že jo? Oni ho teda odkoupí za těch 70 nebo 75 korun. Samozřejmě oni s tím mají nějaký náklady, musí to někde uskladit, musí to pasterizovat, ale neříkejte mi, že ty náklady jsou takový, že se to mlíko potom musí prodat za 300 korun litr další mamince. Ta prodejní cena potom sebou nese i náklady, které jsou spojené s provozováním banky pupečníkové krve, to znamená s vyšetřeními, s pasterizací a podobně, skladováním. To znamená potom ta cena pro ty maminky, které mají zájem si mlíko koupit, je kolik? Ta cena je asi 300 korun. Ano, náklady na uskladnění a také vyšetření maminky, která mléko do nemocnice nosí, to skutečně něco stojí. Dá se řádově, nechci teď přesné číslo, říci, kolik to vyšetření a to všechno, to skladování toho mléka, všechno s tím spojené, vyjde finančně? Jsou to třeba stovky korun? Je to řádově několik 100 korun. Vy jste musela projít nějakým vyšetřením? No, akorát jsem vlastně měla odběr krve na to, jestli nejsem HIV pozitivní a jestli nemám třeba žloutenku. Ta výkupní cena pak vychází z nějakých, řekněme, tržních podmínek, které jsou a určitě patříme podle našich informací k těm naprosto nejlevnějším. 300 korun za litr mateřského mléka. Přesně tolik zaplatí maminky v této nemocnici v České Lípě. Není to málo, jsou ale u nás nemocnice, kde zaplatí mnohem víc. Například tady v Praze Podolí už cena stoupá na 900 korun za litr. To je ale pořád ještě zlatá střední cesta. Jednoznačně vede Královéhradecká nemocnice. Tam maminky za litr mateřského mléka zaplatí 1500 korun.
Za kolik vy vykupujete litr toho? No 70 korun, no. Za 70 korun. A za kolik, když byste měli, nebo když ho máte, tak za kolik se dá u vás koupit? To je hrozně drahý. 1500 korun u nás je nejdražší. Ono by se nemělo prodávat za účelem zisku. Jsou tu nějaké, bych řekl, mezinárodně platné předpisy, které říkají, že s takovými, jak to nazvat, součástmi lidského těla by nemělo být předmětem obchodování. Když to vemu selským rozumem, je to hnus, protože ať už jsou matky samoživitelky, anebo prostě jsou v normální rodině, anebo jo, jsou z nějakých chudších poměrů, nebo ať už jsou bohatý, je to jedno, jo. Ty děti potřebují stejný a dělá se to pro ty děti. A ne proto, aby se na tom prostě nemocnice jo, měla nějaký zisk. Všechny ty nemocnice nabízejí plus minus stejně za odkup 70 korun. Ale pak prodává každá ta nemocnice s velkým rozdílem. To podle mě přípustné není, protože už je to té mamince prodáváno za účelem zisku. Je to drahý, říká mi to jako to se dá spočítat, jestli já nevím, jestli loni jsme vůbec někomu prodávali, to si, možná, že ani v loni ne, že to už bylo předloni. Jako je to hodně málo a většinou to jsou třeba podnikatelé, jo, kterým to tak až moc nevadí. To, co mi říkáte, tak to je jenom pro bohaté lidi, to mateřské mléko, že jo, pro bohaté podnikatele. No. Mateřské mléko je opravdu jen pro velmi bohaté, protože pokud miminko vypije litr denně za 1500 korun, tak to jsou jednoduché počty. Krát 30, to máme za měsíc 45 000 korun. Nemocnice, které mají banky mateřského mléka, se hájí tím, že se nedá v žádném případě mluvit o nějakém zisku. Většinou ho dávají miminkám těsně po porodu ještě v nemocnicích zadarmo. Teprve přebytky prodávají. V každém případě je jistě zarážející, že nemocnice dělá jaksi nad rámec své činnosti něco, z čeho by neměla prospěch. Na prvním místě musíme pokrýt potřebu našeho zdravotnického zařízení, protože to mlíko my potřebujeme pro naše nedonošené pacienty na prvním místě a pokud máme přebytky, tak potom jakékoliv mamince ho prodáváme a ta prodejní cena je 900 korun. K zamyšlení je i otázka, proč tedy nemocnice, které zpracovávají to mléko stejným způsobem pro děti, které jsou v nemocnici, i pro ty, které vlastně přijímají mléko mimo nemocnici, tak proč děti, které v nemocnici jsou nebo v porodnici jsou, tak dostávají mléko zdarma, zatímco ty, které tady opustí brány, už musí dostávat mléko placené. Je to věc, která je podle mého názoru skutečně velmi neetická a je v rozporu s tím, co je obecně chápáno jako morální hledisko. I kdyby ta maminka na to ty peníze měla, je pořád lepší i přesto za takovou cenu kupovat si to mateřské mléko, nebo raději doporučujete přijít na tu umělou výživu? Tak samozřejmě to mateřské mléko je naprosto nejpřirozenější výživa pro toho novorozence, takže to samozřejmě na prvním místě je to kojení, ale potom samozřejmě je nutné brát v úvahu i ty finanční zdroje. Já jsem si třeba myslela, přiznám se, že takovouhle vzácnou jako tekutinu, že budete dávat zadarmo, když se to kojení podporuje. No jo, dřív to bylo, že jo, když nebyly pojišťovny, tak to bylo zadarmo, že jo, tak se to dávalo, bylo to hodně, ale jako s tím, s tím my nic tady neuděláme, že jo. Otázkou je, zda vůbec by mělo být mléko prodáváno. Je to velmi specifický produkt a já bych to srovnala zřejmě asi s krví, kdy je řada dárců, dobrovolných dárců krve. A samozřejmě i tato krev vyžaduje vyšetření jak toho dárce, tak následně potom tedy při tom použití. A při transfúzích krve se neúčtují žádné ceny, zatímco teda u toho mléka jsou ceny stanoveny a vyžadovány od těch matek. No ono to je neziskový, mateřské mléko není ziskový. No za 1500 korun litr. No jo, no tak ale... Jako říkají, že mateřské mléko není ziskový, no tak já nevím, ekonomové skalkulujou, že jo, tam to započítají prostě od prášku, já nevím, vody, elektriky, já nevím, po všechno. Problém je podle advokátky také v tom, že žádný zákon prodej mateřského mléka nezakazuje. Takže co není zakázáno, to je dovoleno. A maminky by se stížností ani nikde neuspěly. Můžou se ale pokusit o změnu. V každém kraji mají své poslance a měli by je na problém upozornit. To je ale zdlouhavé řešení a miminka potřebují mléko hned. Bohužel musí to proto řešit umělou stravou, o které vám každý pediatr řekne, že je sice nezávadná, ale mateřské mléko nenahradí nic. Otřesný, prostě strašný. Řekla bych do nebe volající, protože maminky na mateřský dovolený asi peníze nazbyt nemají, takže každá koruna, která prostě jde někam
chybí. V tomto případě by možná to byl dobrý podnět pro Státní ústav pro kontrolu léčiv, který je schopný posoudit některé technologie a říci, jestli je tu teda nějaký rozdíl mezi těmi zařízeními, kde to je za 1500 korun a 300 korun. A není to trošku zvláštní, aby se na státní úřad obracely ty maminky samy? Neměli byste to udělat vy? No, mohli bychom jim pomoct a společně se na něho obrátit. Dřív byla kojina, že odkojila třeba 3 děti a nic se nestalo a dneska to vadí. Dneska mít miminko, to je velký biznis pro všechny. Mladý student se na nás obrátil s nevšedním případem. Když byl na praxi v drůbežárně, veterinář do něj omylem píchnul očkovací látku určenou pro kuřata. Skončil v nemocnici a některé nepříjemné následky má dodnes. A jak se k celé věci postavila škola a následně firma, kde probíhala praxe? Podívejte se sami. Budu mít trvalé následky do konce života, hlavně v případě, že se mění počasí, že mrzne. Mám v ruce silné bolesti až do předloktí víceméně. A při těžší namáhavé práci jako fyzické mě silně bolí. Hlavně v těchto místech je to úplně palčivá, příšerná bolest a mám omezenou hybnost tohoto prstu. Petr Semerád se v rámci studia na střední zemědělské škole zúčastnil praxe na farmě, kde se očkovala drůbež. Jenomže místo slepice dostal 1 dávku z automatické injekční stříkačky od veterináře on sám, a to do ukazováčku pravé ruky. On je chtěl očkovat do slabin a zasáhl mě do těchto míst. Pan Semerád musel ještě týžden sám vyhledat lékařské ošetření a že se rozhodně nejednalo o žádnou prkotinu, dokazuje i fakt, že byl nakonec hospitalizován po zákroku v celkové anestezii. Oficiálně jsem to vlastně hned druhý den po úrazu nahlásil ve škole pracovníkovi, který má na stres bezpečnost práce, který se mnou sepsal záznam o školním úrazu a doporučil mi, že po ukončení léčení mám předložit blanket od pojišťovny, kde mu bude vyčísleno bolestné. Určitě má nárok na odškodnění a má vlastně stejné nároky jako zaměstnanec. Je to jednak věcná škoda, dále účelně vynaložené náklady spojené s léčením a dále bolestné a stížení společenského uplatnění. Tento formulář byl zaslán do pojišťovny, která se k tomu vyjádřila s tím, že ona za škodu neodpovídá, že za to odpovídá drůbežárna. Na nás se dotyčná škola obrátila vzhledem k pojištění její odpovědnosti, ale my, jak jsme ji také informovali, podle současného právního řádu toto padá k tíži odpovědnosti fyzické či právnické osoby, firmy či organizace, u které je prováděna praxe. Poté, co jsem se dozvěděl, že kooperativa pojišťovna školy má k tomuto zamítavé stanovisko, jsem se rozhodl oslovit představitele školy a požádat je, aby mi sdělili informace, kde společnost sídlí, kdo je jejich představitelem, a rozhodl jsem se je kontaktovat sám, což mi nebylo umožněno. Škola by svému studentovi pomohla i tím, kdyby mu podala alespoň základní informace. Potřebné informace jsem dostal až poté, co jsem se obrátil na svoji právní zástupkyni, která zkontaktovala školu a škole byly veškeré informace podány. Do té doby jsem neměl vůbec žádné informace o celém případu a vlastně o tom subjektu Xavergenu. Společnost Xavergen nejprve tvrdila, že odpovědnost nenese ona, ale veterinář, který studenta omylem naočkoval. Ten byl totiž drůbežárnou jen najatý a nemá tudíž žádný pracovně právní vztah k firmě. To ale pana Semeráda nemusí zajímat. Xavergen je zodpovědný, protože právě u něj probíhala praxe. Společnost sama si pak samozřejmě může vymáhat náhradu škody od tehdy najatého veterináře. Dnes je to 2,5 roku, co se mi ten úraz stal a neviděl jsem pouhou 1 korunu. Povinná společnost má podklady pro odškodnění. Ty podklady může předat pojišťovně, u které má sjednáno pojištění a ta pojišťovna již mohla plnit. Pak už by bylo na rozhodnutí poškozeného, jestli by tedy chtěl žalovat to, co přesahuje tedy jeho představu oproti tomu, co mu bylo plněno.
Pan Semerád může například zažádat o navýšení základní částky bolestného, kterou podle bodového systému spočítá jeho ošetřující lékař. Znalci, pokud se úraz stal osobě do 20 let věku, navyšují to základní bodové ohodnocení o 50%. Akorát jsem do toho investoval za lékařské posudky, které byly vypracovány v místní městské nemocnici a drubežárna, i když řekla, že mi tuto částku zaplatí, tak mi zatím žádné peníze neposkytla. Ředitel společnosti inženýr Votýpka se nám na kameru odmítl vyjádřit s tím, že odpoví pouze písemně. Asi půl hodiny po našem telefonátu ale právník společnosti zavolal panu Semerádovi a domluvil si s ním schůzku právě na den našeho natáčení. Tady v sídle firmy se tak právě dnes, více než 2 roky po úrazu, rozhoduje o dalším postupu. No a my jsme zvědaví, jak to dopadne. No a co ty, Celestíne? Ani nemluv, holka, já jsem ti tak napnutej. Právník drubežárny vyrukoval s tím, že jsem se dostavil na lékařské ošetření až týden po úrazu, což mi zdůvodnil tím, že vlastně je o tom informovala škola. Přitom mám lékařské zprávy, že jsem se k tomuto dostavil hned týden a týden po úrazu už jsem ležel na pooperačním oddělení v místní městské nemocnici Čáslav. K dohodě ale nakonec přece jen došlo. Bylo mi přislíbeno, že mi 18 000 bolestné, které už mám vyčísleno přes 2 roky, bude zaplaceno. A další věci bude znalecký posudek, který vypracuje soudní znalec, na kterém se obě strany dohodneme. A znalecký posudek zaplatí drubežárna a to určité navýšení taky zaplatí oni. Pokud dojde k úrazu v rámci výuky na odborné škole, pro posouzení odpovědnosti je důležité, kde se stal, jestli přímo ve škole nebo při praktickém vyučování mimo ní. Dohlédněte, aby byl každý úraz zaznamenán jak ve škole, tak v místě praxe. Neprodleně vyhledejte lékaře a i do lékařské dokumentace uveďte, kdy a kde ke zranění došlo. Pozor si dejte v případě uplatnění nároku na náhradu škody na zdraví na promlčecí lhůtu. Pokud se nedohodnete, musíte podat žalobu u soudu nejpozději do 2 let. Jsem rád, že aspoň, když je to necelé 3 roky, že dostanu aspoň určitou částku, s kterou jsem předtím skoro ani nepočítal. Vrata na dálkové ovládání firma vozíčkáři namontovala a mělo to jen drobnou vadu. Nedala